Dlouholetý starosta Tachova Ladislav Macák je od 7. listopadu starostou emeritním. Město vedl celkem úctyhodných 20 let. Nejprve to bylo v letech 1998 až 2014. O čtyři roky později se do funkce vrátil a zastávali až do posud. Poslední funkční období prý nebylo pro samozprávu vůbec jednoduché a to hlavně ze dvou důvodů. Přišel v podstatě hned covid, a tím se zmenšily příjmy do městského rozpočtu. A když skončil COVID, nebo respektive neskončil, tak zešla válka na Ukrajině a zase se řešili a řeší se stále v podstatě uprchlíci. Svého návratu do komunální politiky přesto ani jednou nezalitoval. Naopak řada věcí mu udělala radost. Tu největší má z toho, že se městu podařilo získat dotaci na kompletní dokončení dlouhodobé záchrany jízdárny ve svědcích. A druhá radost, že když se nedařilo několikrát získat dodavatele na areál že, že areál že teda je teď před dokončením. Co dnes již bývalého starostu naopak velmi mrzí je fakt, že centrum Tachova na potřebné úpravy stále čeká. Ano, to je to jedna z mých největších takových bolestí, že jsem si přál, že bude udělané nebo aspoň zahájené náměstí, to znamená revitalizace náměstí a těch dvou ulic pod tím, Kaháborovského a Rukicanovi, ale vzhledem k tomu, že jsme potřebovali a peníze na dokončení zdárny, a tady narám, že tak to musí zatím počkat. Jak už zaznělo v úvodu, Ladislav Macák byl v čele místní samozprávy dohromady dvě desetiletí. Tachovu tak bez zesporu věnoval pořádný kus života. Ty roky nebyly nezajímavé, nelituji jich v žádném případě. No a co se povedlo, to by měli zhodnotit občané města, ale myslím, že se za ty roky to podařilo hodně. V každém případě, nejenom, že se udělali všechny mosty, které v Tachově jsou a zimní stadion, další věci, tak jsem pišný, spíš na to, že když přijedou turisté, tak říknou, tady je krásně. Zajímalo nás, zdaje z pohledu Ladislava Macáka, naopak něco, s čím ani za 20 let starostování nedokázal pohnout a co ho doslova štvé. Není o tom, co by se nepodařilo s tím pohnout, ale co mě teda vadí a štve, je, že dneska v podstatě tady převládají už ubytovny, pseudoubytovny nebo oficiální ubytovny a že třeba náměstí je dneska vylidněné, jednota prodala všechna nákupní centra, někomu jinému a stávají se z tou ubytovny, tak to je to, co mě strašně vadí a mrzí. Od 7. listopadu je Ladislav Macák běžným občanem našeho města. V tomto kontextu prozradil, co podnikne po odchodu z komunální politiky jako první a jaké má další plány. V každém případě, protože jsem čtyři roky neměl, nejenom já, ale ani rodina jsme neměli dovolenou, takže za prvé někam vyrazit po Čechách anebo Moravě, ne do ciziny, nemáme zájem ale hlavně budu se toulat znovu po kopcích a budu si užívat. Chybět prý nebudou ani výšky na jeho milované motorce, i nadále ho budete moci potkávat třeba na zápasech tachovského FK. Samozřejmě fotbal to je taky moje srdeční zážitost a jsem šťastný, že se takhle daří fotbalovému klubu, protože ten začátek taky nebyl jednoduchý, když spadli úplně na dno a neměli nic, takže děkuju těm, co to dneska vedou ta parta, děkuju teda i těm hráčům, takže samozřejmě tam budu vždycky, pokud to půjde. Zatímco v roce 2014 Ladislav Macák svůj návrat do komunální politiky nevyloučil a za čtyři roky se na radnici opravdu vrátil, tentokrát je odchod skutečně definitivní. A dokonce i tu koženou vestu, kterou jsem tady nosil a měl jsem tady, tak už jsem mi teď vyhodil, tak aby už mě to nelákalo zpátky. Svému nástupci městu i jeho obyvatelům přeje bývalý starosta následující. Tak svému nástupci a nejenom jemu, ale v podstatě všem zastupitelům, kteří nastupují, aby nelitovali, že nastoupili, a občanům, aby byli s tímto zastupitelstvem spokojení, aby viděli, že dělají pro ně a nejenom pro sebe.